ukazuje technika, která do nedávna byla dostupná jenom pro specializované pracoviště. Dneska se stala dostupná v podstatě pro jakoukoliv laboratoř, jakoukoliv skupinu, která se věnuje celkem jakýkoliv oblasti biologie. Je to neobyčejně užitečná. Dá se používat i v oblastech, kde teda jste si tak moc nečekali, kde teda kde vás třeba hned tak nenapadlo, že by se to dalo na to aplikovat, tadyhle ta metoda. A je to škoda, protože opravdu vám může ušetřit strašně moc práce a může vám pomoct vytáhnout výsledky, které jinak byste nezjistili, nebo by vám to trvalo dlouho. Tadyhle třeba tohle je poměrně starý program, ale docela dobrý na automatickou analýzu dat, Lucia, hezký program, a ten vám třeba umožní změřit poměrně rychle průřezy nějakýma svalovýma bláznama, tadyhle nevím, co to je za vzorek, vidíte, že tam sami je vyjelý, takže nějaký svalový blázna zřejmě. A zajímá nás průměr těch jednotlivých svalových vláken. Takže dřív by se to asi dělalo tak, že byste si na nějaký kvalitní fotografický papír nafotili ty obrázky, pak vzali nůžky, vystříhali pěkně kolem dokola ty kolečka, svážili ty kolečka, změřili, kolik váží, svážili si, kolik váží centimetr čtvereční toho papíru a spočítali, kolik dělá celkový průřez teda tadyhle těch struktur. Ta analýza obrazu to výrazně urychlí, protože si to nafotíme, ten obrázek si vcucneme tady s nějakým slivem třeba do toho systému. Nejdřív nastavíme tam threshold, tu hladinu, odkud to má brát, že už je to tmavý a odkud je to světlý. Takhle se mi to si můžu pohybovat takovým prostě, jako, jak se to jmenuje, čím se pohybuje. Myší tím hejbu, ale prostě taková páčka jako na obrazovce, zesvětluju a zeslabuju. Určím si, co ještě budu brát jako to tmavý. Pak si pomocí jedné funkce řeknu, aby vyplnil všechny dutý struktury, které tam jsou. Potom pomocí funkce clear, nebo jak se to jmenuje, vyčistím takový ty malinký věci, které tam nejspíš nepatřej. A potom může kvůli změří ty struktury. Tak se mi to změří a vypadne mi tabulka, kde budu mít rovnou celou tu plouku a když jsem si to předem skalibroval, tak už to budu mít třeba nanometr. A řekne mi to plouku, průměr, dílku, tady co toho asi ne, cirkularitu, jak moc je to kulatý, podobně, průměrnou denzitu třeba. Takže ty data se tím získají strašlivě rychle, a zejména, když vás zpracovává hodně vzorků, tak se to prostě proti těm nůžkám je to velikánský rychle. Další možnost, tohle je taky pro analýzu obrazu. Dejme tomu, máte takhle zasvíněný ošklivý elektroforetogramy a potřebujete slušnou fotografii do nějaké publikace, tak dřív jste se museli zavřít v temný komoře na dobu jak dlouho, potom si namíchat pěkně různě šedivý tuže a štětečkem prostě hodiny a hodiny trpělivě to smetí tam zamaskovávat a stejně většina lidí to nedokázala, protože se taky rozkouše ten štěteček dřív, než to dokončí. Tadyhle to jde mnohem rychlejc. První věc, čistě jednou
jedným povelem mu řeknete, ať to ty malý, příliš kontrastní věci prostě vyčistí, že to tam nepatří. Pak potřebujete to srovnat, aby to bylo rovný, tak si uděláte takhle rovnou čáru, to, co má být vodorovný, a řekne, zarotuj obrázek tak, aby to bylo do vodorovná. A co dál? Je, to se půjde, že by to bylo všechno. No a ještě můžete si zvýšit třeba kontrast těch, ale to už jako je jako ne úplně v pořádku, rozhodně, když byste posílali do časopisu fotku, tak to můžete udělat, můžete zvýšit i kontrast, dokonce se to dá udělat tak, že se zkontrastní jenom ty lineární struktury, a ne to, co je kulatý. Takže ty proužky se vám tam nádherně zvýraznějí a jako ty tečky se nezvýrazní. Ale když někam budete posílat takhle upravenou fotku, tak musíte poslat i tu neupravenou, aby si ten oponent zkontroloval, jestli neskreslujete výsledky toho vlastního pokusu. Jo? Takže musí mít oponent k dispozici upravenou, vyretušovanou i nevyretušovanou fotku. A nepřehánějte to s tím retušováním. Ono jako ve skutečnosti zas tak extra velká jako úleva, nebo že by vám to zas tak strašně moc ušetřilo, čas se říct nedá, protože vy nakonec zjistíte, že u toho počítače se strávili taky strašně moc dlouhou dobu, protože jste vylepšovali věci, které by vás ani nenapadly vylepšovat, kdybyste to měli dělat tím štětečkem. Jo? Takže si nejlíp si dát nějaký časový limit a jako nepřehánět to. Tak, jaký programy můžete použít? Já teďko jsem nesledoval v posledních letech ty nejlepší, nebo to, co je k dispozici. Takže mě možná třeba někdo z vás tak poradíte něco lepšího. NIH Image NCS a Image, ty jsou výborní v tom, že za nás, pro nás zaplatili američtí daňoví poplatníci. Nevýhodou je, že teda tyhle ty jeli akorát už je na to, na Apple, ale z toho byl odvozený ten Image je, který je v dispozici prostě pro Windows. Ten si stáhnete a docela šikovně se s ním pracuje pro manuální analýzu obrazu, ne pro tu automatickou, to rozpoznávání, tak to neumí. Ta Lucia třeba ta umí to automatické rozpoznávání obrazu a ta vám tam sama najde třeba to, co je hodně kulatý a je to v tom a tom rozmezí, tak jenom to vám změří třeba. Nebo vám umožní, dáte tam obrázek mikrofotografii nějakého planktonu a ono nám to rovnou vyhodí histogram, kolik se tam vyskytuje který organismu. Tak, jsou specializované programy, třeba Gel Manager, Gel Compare, které jsou určeny právě pro elektroforetické aplikace. SkyPro, to je teda primárně pro astronomy, ale dá se to použít docela třeba při analýze fluorescence, že to dokáže kvantifikovat množství fluorescence v těch jednotlivých skvrnách třeba na nějaký blok. Samozřejmě kromě těchto základních programů potřebujete ještě nějaký další pomocný programy. Corel, Adobe, Photoshop třeba pro úpravy, ruční úpravy fotek, převádění z formátu do formátu podobně. Potřebujete nějaký program na správu těch fotek, protože se vám to nemůže volně povalovat po harddisku, takže abyste se v tom vyznali, když jich pak máte víc, tak potřebujete třeba Irfanview, ale ona dneska zřejmě většina z vás by používala Chrome nebo Google, ten program taky volně šiřitelný, který tyhle věci taky perfektně umí a umí tam dělat i různý úpravy další, takže mnohý se
Ale s Image to nevím, to, proč to tady mám, to bylo v době, kdy teda, když jste si chtěli udělat fotek třeba nějakou webovskou stránku, tak tohle to umělo udělat jako hezkou webovskou stránku třeba, já nevím, prezentaci nějaký, výsledky nějaký laborky nebo tak, to se na to dalo hezky použít. Dneska tohle to, můžete to pověsit, to dáme na rajče nebo na ten, nebo tu Picasso, já jsem říkal Chrome, ale teď jsem myslel, Picasso použít. Od Google Picasso, Picasso, tak ta trochu zprávu z těch fotografií. Takže to už dneska jako zase zjednodušené. Hardwareové požadavky, počítač by měl být rychle a možná mít velkou operační paměť. To už dneska v podstatě všechny mají, jako už ty málo kdy jste limitovaný dneska tím hardwarem. V okamžiku, kdy třeba chytáte něco z analogového, z analogové kamery, tak potřebujete nějakou videokartu dostatečně rychlou. Potřebujete pochopitelně nějaký něco tam ty data budete ukládat, ono je to někdy hrozně velikánský, jako když máte fotku jako od 16 bitech šedi, tak to jsou potom 100 megový soubory a víc. Takže potřebujete, tam to budete ukládat. No, tak dneska asi nejrozumější jsou nějaký USB harddisky. Si koupíte terový harddisk vlastně za pár šupů, no, na 1000 korun to za ním ještě je, ale brzo nebude. No, jako DVD vypalovačka, tak to je, myslím, už dneska pase. Rozumnější je používat ty harddisky externí, na kterých si to vložíte, a samozřejmě platí to, co jsem říkal, od zálohování dokumentů, mít to ještě někde na zálohování. Na výstupy, když byste to chtěli dělat nějaký hard copy, tak musíte mít kvalitní tiskárnu, nestačí většinou laserovka, lepší jsou sublimační tiskárny, nejlepší jsou sublimační tiskárny, ale hodně slušná ingoustovka většinou taky stačí. Dneska ty kvality, ta kvalita šla tak nahoru, že už to dneska není problém. Ten hardware už nevadí. Ty parametry, to vám nebudu už říkat, to přeskočíme, protože ono se to jednak mění a jednak to budete potřebovat opravdu jenom, když se tomu budete vážně věnovat, když jste rozvíjeli nějaký takovýhle projekt, což jako většina z vás stejně naštěvá. Když nastoupíte už do nějakého rozjetého projektu. Ale co je důležitý, je si uvědomit, jaký možnosti, jaký aplikace se tady vám schovávají. Může to být počítání objektů. No. Proč se počítá s bakteriemi nebo bakteriálníma koloniemi na misce, když to za vás může udělat automaticky ten program. Samozřejmě je do toho potřeba nějaká počáteční investice, naučit se s tím zacházet, což jako s tím počítat. Když budete počítat kolonie tím, že si tam budete dělat fixkou tečky na tu Petriho misku, tak to se učit nemusíte, to umí každý. Ale vyplatí se to, když prostě budete opakovaně měřit větší množství prostě Petriho misek takhle, tak je dobře se naučit to dělat pomocí analýzy obrazu. Měření délek, plochy, úhlů, polohy, zase mnohem jednodušší si to vcucnout do toho Image je a tam si to všecko krásně proměřit. Automaticky se vám to zanáší do nějakého spreadsheetu, takže neuděláte chybu třeba pak při přepisování. Denzitometrie. Máte elektroforetogram a zajímají vás třeba množství DNA v těch jednotlivých bendech. Takže obarvíte si to nějakou fluorescenční barvičkou
nafotíte, vrazíte snímek do systému pro analýzu obrazů a ono vám to krásně spočítá množství vzorků v těch jednotlivých tíkách, co tam budou. Rozpoznávání objektů, histogram, už jsem zmiňoval, nachytáte plankton a místo, abyste týden koukali do mikroskopu a s bolavýma očima prostě počítali, kolik je tam perlovoček, kolik je tam já nevím čeho, tak když si to dobře odladíte, tak vám to jako ten histogram okamžitě vyhodí a rozdělení do těch předmětů. Samozřejmě znáte aplikaci rozpoznávání písma, to se používá nejen ve vědě, ale v mnoha dalších těch, takže když máte něco, co máte jenom v hard copy, anebo jenom v PDF-ku, jenom prostě ochocený, tak si to můžete nechat pomocí nějaký OCR převíst na textový soubor. Občas to má takový nečekaný jako využití, jako když jste nejmenovaný pan docent si sedl v počítači, kde studentka právě dokončovala diplomku, právnul do klávesnice a několika zkušenými pohyby, neskušené ruky, smazal celou její diplomku. No, bylo to příjemné, takže pak to rekonstruoval jenom z nějakých starých souborů, co prostě ještě jakž tak něco bylo. A naštěstí se našli něco jako papírový kopii, něco, co prostě někomu dávala na kontrolu, tak se to prohnalo jako tím rozpoznáváním obrazů, písma a podařilo se to zachránit ještě. Jo, takže jako opravdu někdy je takovýhle program nezaplacení analýzou. Retušování snímků už jsem vám předváděl a zvýrazňování nějakých detailů zase znova opakuju, občas to zavání falšováním výsledku. Jo, ta hranice je dost úzká. Takže skutečně tu zásadu, že musí mít oponent v ruce i ten původní neretušovaný snímek, tak tu musíte jako bezpodmínečně dodržovat. Nemůžete poslat někam snímek, který jste retušovali, aniž byste řekli, byl retušovaný a originál vypadal tak a tak. Archivace snímků jako je někdy prostě máme tamhle dole v přízemí celou skříň nebo dvě skříně nějakých skleněných desek, kdy tady zakladatel české parazitologie Otto Jírovec fotil všechno, co prostě viděl na tím deskovým foťákem, no zabírá to tam na chodbě poměrně dosa, jenom se čeká, až do toho nějaký řemeslníci strče, ono to spadne a všechno se rozbije a pak se to konečně může odvíst na sklad. Ale dneska se to všechno dá zdigitalizovat a můžete to mít jak jako na webu a je to přístupný komukoliv, tak to můžete prostě mít na malým hardisku uložený a na několika místech, takže se to nezničí. Jaký jsou problémy s digitalizací obrazu? No, velikost souboru, dneska už to nevadí, dneska už opravdu ty prostředky technické, ty kapacity těch disků jsou tak velký, že jako se to celý posunulo někam jinam a těžko nějakýma statickýma fotografiema si zaplníte jako, já nevím, sedmiterový datový pole. Ale jako už jsou zase jiný problémy, jako jenom překopírovat takový množství dat je docela náročný jako časově zatím. Takže jako jo, jsou to velikánský soubory. Když se ukládají soubory, tak je potřeba vědět, že některé formáty jsou
ztrácejí informaci a některý ji nestrácejí. Jo? Takže ta komprimace toho obrázku někdy je ze ztrátou informace a někdy bez. Tak třeba JPG to dokáže poměrně dobře komprimovat ten obrázek, ale ztratí se přitom spoustu informací. Jo, ten program ví, že ty a ty odstíny lidského to nerozpozná, tak klidně nahradí jedným. Jo. Ale pak, když byste potřebovali analyzovat ten obrázek, tak už to tam není. Takže jako je dobrý používat pro analýzu obrazu ty způsoby, ty formáty, kde to je bez ztráty informace. Kvalita tisku. No to jsem zmiňoval, že nejlepší jsou ty sublimační tiskárny. Pak asi teda ty inkoustový, ty laserový zatím jako pokulhávají. Problém bývá s digitalizací čarové grafiky. Jo, když máte třeba nějaký graf vám vyleze z stroje, nějaká čára to, a potřebujete to převíst do počítače, abyste si to mohli uložit jako ve správném adresáři počítači, kde teda nevím jak vy, ale já prostě všichni si pořádek neudržím. Na tom hard disku mi to dá hodně práce, že bych tam měl pořádek se říct nedá, ale takový dynec jako v těch šuplíkách tam nemá. Takže když nechci něco ztratit, tak první, co udělám, si to teda naskenuju a uložit někam do počítače. Takže s těma grafama je to problém, protože digitalizovat čárovou grafiku je dost obtížný. No, digitalizovat fotku nějakou, to není problém, to ty programy umějí. A když jde o to opravdu čáru jednoduchou předpověď, tak to úplně jednoduchý není a uspokojí výsledky se dostávají dost těžko. No a časová náročnost, já jsem říkal, že teda neobyčejně urychluje analýza obrazu, zpracovávání toho obrazu, ale zároveň vás neustále poňouká k tomu, abyste dělali věci, které byste jinak nedělali. Jo? Takže pozor na to, že klidně se může stát, že teda sice nebudete umazaný od té duže, jako když jste retušovali fotografii ručně, nicméně kouknete se na hodiny a ono je taky půl čtvrtý ráno. Takže pozor na to. Tak, to je asi konec. Teď si uděláme 5 minut přestávku. Musím vám.